Tak, zbalíme si pár věcí. Tady ty silné rukavice, ty jsou určitě hodně důležitý. Sekírka je důležitá a taky pilka. Vodu. Super. Tak scházím tady k říčce. Atmosféra je fantastická. Ten klid tady. Nádhera. Tak tohle je přesně to místo. Podívejte se. Ohniště, špalky na sezení. Dokonce je tady i nějaký dřevo. Nádhera. Takže tady se utábořím, nanosím dřevo, nařežu a pustím se do toho. Beru si pilku a jdu na to. Si vyndáme sekeru. Tak si myslím, že takhle by to mohlo být úplně ideální. A zkusím to dát nejdřív sem. Tak dáme si tam nějaký dřevo. Ať nám to hoří, protože když budu nastavovat mikrofon, tak potřebuju vytvořit zhruba podobné podmínky intenzity toho hoření. Zdá se mi, že to docela dost praská. Už zase letí nějaký letadlo. Jako ten, kdo trochu natáčí, tak asi ví, o čem mluvím. Ty letadla, to je každých 10 minut. Prostě rachot. Tak. A s tím se nedá udělat nic, bohužel. Tady je to zase jiný. Tak tady je to asi nejlepší. Jo. Já myslím, že super. Někdy musím natočit zvuk z vícero lokací a pak to spojit nějak dohromady, ale tady to vypadá, že ani nebudu muset, že se mi to všechno podaří udělat v jednom kroku, což by bylo super. Tak, teď si zapnu kameru a doladím zbytek scény. Kamera jede. Zvuk jede. Táborový oheň poprvý.
lesní oheň po druhé, klapka číslo 3, akce. Tak, stopka.